Zatím našim šopkům leživých tam s čotkům. A teraz mi gaňba, jak se s nimi spotkům. Tak jsme s Radkou zapěli ještě ve vlaku píseň za jabunkovým šedým míu, kterou kromě jiných umějí dcery, umějí tedy víc těch písní, když nářeči neumí. A malý Filip, ten zná velmi dobře to, co dělala babička holkám, a já to dělám svým vnukům, a to je takové to poplácání po zadku a píseň Kdo lenivo žije, tego ve dva kije, u pucuk.